Dobrý den, dámy a pánové. A dneska tu máme Bedwars. Ano, moje vlastní Bedwars. Takže nakódoval jsem svoje vlastní Bedwars. Boom, napojím se, můžu si vybrat tým, startnu hru, všechno funguje jak má, spawnuje se tady, tady to, támhleto, je tady vesničan, prostě Bedwars tak, jak má být. A pravděpodobně tušíte, že tady to asi nebudou normální Bedwars, když to je na mém serveru. A máte pravdu. Protože já budu podvádět. Prostě použiju Creative Mod. Kdo mě může zastavit, A ne, tady to není můj nápad, tady to už udělalo pár lidí v zahraničí, takže tohle není originální content. No a nebudu tady zbytečně dlouho vysvětlovat, byl bych rád, kdybyste dali odběr, protože nakódovat svoji vlastní minihru není jednoduchý a trvalo mi to docela dlouho, takže by bylo vážně fajnový, pokud byste ten odběr dali, no a už nebudu zdržovat, jdeme na to. Nice. Tu jsou teda všichni jsou připravení, jste ready? Ano, kapitáne, jop, nice. OK, jdu do červených, už to začíná, nice, tak jdeme na to. Bedwars, ty vogolo, jsem tak dlouho nehrál. OK, co budu potřebovat? Meč? Tady ten prut si můžu koupit, myslím, jo, nice. Prut správnýho minecraftovýho rybáře. Nechci podvádět hnedka ze začátku, takže možná chvíli budu hrát normálně, až potom něco zkusím. Nazdarek, hoši. Co to bylo? S bohem. Co ty, kámo, co ty, pojď sem, jahodníku. Pojď sem, pojď on s kámo tady na toho. Ne, ty nejdeš k nám na postel, s bohem. Já snad ani nepotřebuji podvádět, ty vogo, tady to šéfíme i bez podvádění. Přenechám to tady teammateům. A myslím si, že je na čase trošku obrnit postel, co myslíte? Jak jsem říkal, je na čase asi obestavit postel. Bum bum, bedrock samozřejmě, proč ne? Tak to máme obestavěnou postel teda. Jakary. Myslím si, že postel je už dostatečně obrněná a je na čase jít trošku hrát, ne? O, modrýho schodím, modrýho. Ne, běžte zpátky na most. O, ty vogo, tady je bitka na střelu. Tady je bitka. Protestuj, Sir Jakary obestavil postel bedrockem, kámo, to jsi neměl prozradit. Oni si... What? Ty vogo, já jsem nejlepší. Já jsem nejlepší prostě. Já jsem myslel, že jsem modrej na chvíli, proto jsem na ně neutočil. Neuvěřitelný. Dejte má prut, ty vagošně s tím otravuje. Myslím si, že by mohl dostat trošku, ne? Pojď kámo, běž na ně, teammate, pěkně. Já zkusím někoho rushnout. O, modrý vypadají, že by chtěli dostat. Tak jdeme na to. Co ty šéfe? Dobrý, ale ne. A já už nemám šípy. Tohle je špatný. Já jsem mrtvej. S bohem? Ale ne, už nemám ani bloky. Já myslím, že je na čase jít zpátky. Je na čase jít zpátky. Jo. Pojď sem, kámo. Na strom, pěkně. A teďka budu tam muset nějak tajně proniknout. Ty vogo, už jsou v poplachu, modrý, už jsou v poplachu. Už vědí, že se blíží jejich konec. Ale ne. OK, myslím si, že je na čase něco zkusit. Vem si kreativ a prostě půjdu nastřed s kreativem. Aby mě nemohli hitnout. Nemůžu lítat z nějakého důvodu. Mě to prostě nedovolí, je tady nějaký anti-cheat na těch Bedwars. Ale počkat, mám nápad. Gif, Sir Jakary, bariér. Jdu stavět. S bohem. Stůj tady, kámo. Lak? Počkej, já se zeptám. Lak? Jakože se to laglo, že se ty bloky nenačetly? Ty bloky se nenačítají. Doufám, že nevidějí tady ty červený partikle. O, spadnul jsem. Jasně, ne, Hax. Jasně, oni možná tušej. Zavřeme radši dveře, tam nikdo nekouká. Tohle se mi nelíbí. Jako, mohl bych si samozřejmě dát full diamond, ale jako musíme začít trošku zlehka, že jo? Nechci se hnedka prozradit. No nic, vezmu si nějaký bloky, zkusíme si chvíli zahrát. No co bychom mohli udělat teďka? Že bych si dal vanish, teďka jsem neviditelnej? Nazdar, hoši, nazdar. Ty bogo, nikdo mě nevidí. Nazdar. On tamhle na ně běží žlutej. Zvládne to? Dá to žen žlutej? Ne, nedá. Kam smysl pan Jakary? Teď budu stavět, ne? No tady se objevují, ale ne, oni jdou na nás. Je na čase se zjevit. Dobrý. Pojď sem, kámo. Chcípni. Nice, pěkně. Určitě má vanish a bude trolit. Dobrý, oni viděli, že jsem zmizel tady v tabu. Takže proto to bylo podezřelý, ty vogo, to už asi nebudu dělat, to bylo vidět. Jako ještě, o, zelený už mají zničenou postel, okej, toho jsem si ani nevšim. On to ten žlutej možná zvládnul. Pojď sem, kámo, ty jsi zelený, ty jsi mrtvej. Ale ne, modrej tady, nesmí se k nám dostat, i když kdyby se k nám dostal, tak to je myslím jedno. O, s bohem. Já se možná domluvím s teammatama. Nechte jednoho projít, aby viděli naši postel. O, žlutej jde.
No, už viděl postel, žlutej. Zabijem ho, už je na čase odejít s bohem. Papa. Really, ten bedrock. Jakej. Přísahám, že netrolím u té postele. Zkusím někoho rašnout. Ještě než začnu pořádně podvádět, tak bychom mohli zkusit dát nějakou pořádnou akci. OK, nakoupím si tady nějaký věci. Prut, třeba. Bude to chtít lepší krumpáč, to si koupím za goldy. Nice. Co si můžu ještě koupit za goldy? Asi už nic moc, co? Samozřejmě mám v plánu pak si givnout třeba kompletní diamantový armor, ale zatím to zkusíme i bez toho, že jo, abych tady nevypadal, že jsem nějaký noobka. OK, myslím, že jsem ready. Jdem na to. Jdem do kámo. Tady ten chcípak se mě tady snaží chytit do pasti. Co ty, šéfe, he? Modrej. Ne, za tebou, bacha, za tebou. Ne. Bum. No, dobrý, je mrtvej. Jdeme na to. Na koho jdem? Na žlutý? Jdem rovnou na žlutý. Žlutý, nazdar, žlutí. Ale ne, Luke. Ale ne. Nahoru. Stavět. On má flame? Pěkně, to je můj teammate. Pěkně, teammate, pojď se mnou. Oni to tam zablokovali. Jak tady to uděláme? Zkusíme nějakou akci tady přes dům? On má flame, ale ne. Půjde to nějak zezadu, nevím, zadní vchod tam není, ne? Jestli si dobře pamatuju. Ale ne, už jdou za náma, už půjdou za náma, musíme jít, kámo. Ne, bacha, týmejte, pěkně. Je na čase jít. Ne, tohle nebyl No výborně, to se povedlo. No, zavřeme dveře, ať sem nikdo nekouká, že ano, tady to je naše tajemství, co máme uvnitř. Dám si kreativ a jdu na něj, tady na toho týpka. Prostě tady projdu okolo něj s kreativem, kdy mě nemůže hitnout. Wood! Musí být zmatený, že jsem okolo něj prostě prošel. Kreativ! Cože? Někdo hackuje snad? Je na čase už jít na to prostě, kašlem na to. Bum. Co ještě dobrýho? Enchantovaný zlatý jabka, budu stavět z diabloků, proč ne? Krumpáč si nějaký dám, třeba diamantový, že jo, proč ne? Tak no, já myslím, že jsem ready. Bum. A jdeme na to, enchantovaný zlatý jabko. Nazdaroši. Nazdaroši. Pomoc, Terminátor. No, tak pojďte sem. Neříkejte mě, že bych prohrál s Fuldia. Co to Fuldia, pane? No, vem si, já ti jedno dám, jedno ti dám. Vem si ho, já jsem hodnej. Jo, co to je tamhle, kámo, co to vidím? Jedno enchantovaný zlatý jabko pro tebe. No, tady máš. Já ti ho dám, budu hodnej. Pojď sem. Ale ne, už jdeme fight, on má knockback na meči, jde sem ještě tady, ten modrej. Já je zabiju, budu je muset zabít, je mi líto. Pořád tě můžu schodit z mapy, takže... Tady těm se dal obounou to enchantovaný zlatý jabko. Ale ne, pojďte sem. Enchantovaný zlatý jabko, pojď. Ani náhodou, hoši. Už byl fight. Pojď sem. Tak jsem zemřel s Fuldia, no, k tomu se nebudu vyjadřovat. Tyjo, ty museli být zmatený, když mě prostě viděli přijít ve Fuldia na střed kompletně vyzbrojenýho, tyjo. O, někdo je tady! Žlutej jde na nás, bacha, hoši! Věc si nakoupit rychle, je tady u nás žlutej. Dva žlutý u nás jsou, ne? Já jdu na ně. Co ty, šéfe? Je tam zase klej, yes! Pojď sem, šéfe, co se tady ten týpek zkouší? Je mrtvej. co to tamhle vidím od modrejch? To se mi nelíbí. GIF, Syria Curry, bariér, bum. Teďka chci vidět všechny lidi, co se tady na mě budou dívat. Jdeme pěkně. Neviditelný bloky, tamhle ty týpci, ty vogo. To jsou šmejdi. Tady ten jde za mnou, po těch bariérách. Už mě docházejí bariéry, ty vogo, už jich jenom 17 mám, to mě snad ale vyjde. Dobrý, jdeme. Okej. Hop, pojď kámo na to. Tady ta neviditelná cesta. O, pěkně, žlutej jde s náma. O, pěkně. Žlutej, běž na ně, žlutej. Co mi to dává, chleba. Zničím postel. Ale ne, oni už se vracej. Pěkně. Ale ne, šefe, ale ne, co? Máte po posteli? Sbohem, yes. To se vyplatilo, obětoval jsem se. Už jenom žlutý jsou ve hře. Co ty tady, kámo? Huh? Sbohem, ty neviditelný bloky, ty. Vypadá tak divně tamhle to. Oka, všichni dostanou kreativ na 20 sekund. Uděláme to zajímavý. Oka, 3, 2, 1, teď. Všichni mají kreativ, OK. 20 sekund rychle vzít si Fuldia. Bum, jedem, enchantovaný zlatý jabka. On jim zničil v kreativu postel. Musíme dát survival všem. Key mod S.
Zavináč a Dan. On ten týpek naděšel v kreativu a zničil mi. A ok, tak jsme tady proti poslednímu, tam ten týpek, to byla ale dobrá strategie. To jsem nečekal, že by to někdo udělal. Že by prostě šel s kreativem na ně. On se jim prostě probořil podle mě ze strany toho domu. Ty boga, to bylo docela chytrý, ale musím říct. A vyhráli jsme. Nice, ty boga, ok. Možná, že jsem ten kreativ na konci úplně dávat neměl, ale to je jedno, aspoň už to skončilo, no. Nevadí. Tak to bylo teda zajímavý, ty jogo, co to bylo za Bed Wars. Samozřejmě to bylo jenom pro srandu, pokud tady někomu vážně vadí, že jsem podváděl, tak se o nic nehrálo, že jo, bylo to jenom pro srandu. No tak doufám, že se vám to líbilo, pokud byste chtěli víc takovýchhle her, kde budu třeba podvádět, nebo prostě dám všem lidem kreativ a podobně, prostě takovýhle šílený minihry. Tak dejte like, třeba 20 000 lajků, to by bylo docela fajnový. A samozřejmě odběr, ať to video, když tak nepropásnete. No takže hola hej, like mi dej, uvidíme se příští středu, pátek a neděli. Naschledanou.